Zdravím vás, já jsem Sever a vítám vás u tohohle tradičního videa. Tohle to video točím tak týden předtím, než ho chci vydat, protože jak jste si všimli, teďka týden nic nevycházelo na YouTube a já se s váma chci pobavit, proč teďka nic nevycházelo. Já když si tady teda přepnu scénu, tak se pojďte na to podívat. Já tady, mi tady svítí porušení pravidel. Když se na to podíváme, už kdysi dávno, 3. června, už tady byla jedna takováhle výstraha, tak jsem ty videa teda odstranil, jednalo se teda o to, jak založit bitcoinovou peněženku a pak jedno, jeden stream s bitcoinama, jsem říkal, fajn, bylo to možná stream, možná jsem tam řekl něco nehezkýho, nechtěl jsem to tolik řešit, ale teďka, po nějaký době, mám tady znova, a mám teďka zakázanou na týden, jo, mám tady teďka první strike, když se na to video tak jako vzhledně kouknem, Zdravím vás, já jsem Xaver a vítejte u dalšího videa ze Free Bitcoinu. Vracíme se k naší soutěži, já si tady no, teda ještě povídám, vytočím, Že stále něco vytočím, počítaj, jako jestli to beralo jako dnes tu ruletu, protože jsem myslím, že to vypsal v Ani jsem to ani nepsal, jo, ale my jsme to jakoby nazývali jako ruleta. Takže možná to, jestli to mohlo být. Ale více mi jsem tady jenom jak to funguje, nefunguje, proč se teďka přepočítává jinak hrál jsem to já a Kami kam a dosáhli jsme šely, spolu na tom tak pracovali, takže z toho důvodu si myslím, způsob, že se nejednou ani o hazard, ani žádný, žádný, což a žádný, žádný, a nabádání, že komu ukáz peníze, nebo legitimní webová stránka. A pak jsem tady popisoval o tom, že já dělám tu soutěž a pro svý lidi, co jsem tam měl pod sebou, to je klasickému multilevel, takže když máte pod sebou, tak jsem jim posílal zpátky donate. Jo, za to, že mě podporovali. Nevím proč, Označilo mi to čas. jako nevhodný video, nechci to ani tady dlouho zapouštět doufám, že tomu se mi to znova neoznačí, nejedná se o to, abych někoho propagoval nebo někomu, abych mu říkal, běžte něco dělat bitcoin mi přijde jako legitimní virtuální měna, budiš takže kvůli tomu, mám teďka tady strike, tak jsem podal odvolání, tak uvidíme, jak to všechno dopadne zatím jsem všechny svoje videa co se týká bitcoinu, protože mi už se tomu nevěnuju tolik, jak bych mohl tak z všechny svoje videa, který já jim mám na strašně dal už dávno, jo, to je. Mě by zajímalo, kde jsem to vydal, jo, schválně. Poslední video s Bitcoina mám. Poslední video s Bitcoina mám, to ještě stále není. Tady. Soutěž 2008, 18, jo. To je teďka dva roky zpátky, takže rok a půl zpátky starý video a označilo mi to jako Nevím, co k tomu říct, YouTube mě nemá rád, nebo jestli někdo se mě snaží poškodit, nevím. Každopádně kvůli tomu teďka tady nevycházelo video, než bych se na to vyprdnul. Ale jinak stihnul jsem dneska ještě vydat video. A to ty traktory. A já jsem teďka ho není daleko. Traktory, teďka na to koukám, 47 zhlídnutí, dva komentáře a už 6 lajků, wow, jako lidi, fakt jako super. Já vím, že je to hodně lidí i od nás jako z vesnice, jo, že ty na to čekali a tě, těšili se na to video, ale tak si myslím, že tohle to video jako, to mě potěšilo. To docela jakoby, je fajn, jako i když na to koukám celkově, jako že tady je dislike, to je co za to poslední adventní neděle v Českých Budějovicích. Škoda, škoda to by dislikeů. Já osobně bych byl strašně rád, kdyby mi tyhle ty lidi, co mi dávají dislike, jako pokud to není jenom z nějaký nenávisti, napsali, co se jim třeba na tom videu nelíbilo, nebo proč, nebo co bych měl udělat jinak. Já se strašně rád jako vyvíjím, rád bych sem jakoby zlepšil tu techniku, teďka natáčím i už konečně na sportovní kameru, přehodil jsem tu webku, co jsem měl, webku jsem měl tu hnstu. Fak, jako malinka to, takže teďka doufám, že i to video je trošku lepší. Ještě si s tím musím trošku pohrát, trošku mě vadí, že ta skříně je tam jakoby vidět. Na druhou stranu, teďka to mám tak jako mezi, takže když jako budu něco hrát, tak jsem trošku z profilu, když se budu něco číst, tak jsem převážně jakoby trošku k vám, že můžu k vám i mluvit, že takhle si to jako můžu číst. Uvidíme, jo, ještě jak to všechno pojmu, jestli tu kameru ještě nepřehodím semka, a nebo je to přímo, jakoby abych to bylo přímo takhle, jako na mě koukala. Uvidíme ještě, jo, ještě si s ním pohraju, kam usadím. Jo, ale to je jenom teďka na vysvětlenou, proč teďka nevycházelo nic na YouTube a co se stalo a nestalo. Jo, musel jsem si to vypovídat, já ještě na to samozřejmě budu reagovat dál, takže uvidíme teďka, jak ten video sebe nabalovat. Teďka jsem tady udělal pětiminutový úvod, řekl jsem, co se mi momentálně strašně líbí a co je v plánu trošku, abych to nebylo, jenom, aby jsem si stěžoval, že mi YouTube mě nemá rád. Takže já se ještě ozvu, až se to všechno tak nějak vyřeší, nebo aspoň koncem týdne, když už to bude nahrávat. Tak jsem po týdnu zpátky a mohl se nahrávat až teďka, takže když teďka koukám, tak je 22.33, že je půl jedenáctý a my se asi seknul internet, nebo já nevím, jo, takže tady to zkusím ještě nechat nahrávat a tady teďka na toho to tak jako koukneme, zkusím to jenom zaktualizovat, jestli náhodou se to už nenahrál někde za pozadí. Nahráno 93, to, on to bude špatný. No nic, tady když kouknu na panel, tak mám stále sankce pro komunitu. Odvolání bylo odesláno, ale nereagují tady na tom, co bylo taky pak odesláno odvolání, ale asi až po dvou, po třech měsících jsem to jenom zkusil, takže se mi to nedalo. A samozřejmě bylo zamítnuto, tady si myslím, že to bude taky zamítnuto. Je možný, že to je způsobný ne tím, že by to bylo jakoby hazard nebo něco takového, ale jak to bylo celý barevný Jo, když se na to kouknem Tak on i ten náhleďák, jestli mi to tady ukáže Jo, už je i odstraněný Takže já se ani na něj nepodívám, takže Youtube děkuju, video teda bylo odstraněno I když se na něj teda poslal odvolání, včas Jsme na to hodil 5. já jsem na to hned 5. poslal odvolání a smaze OK Nevadí, já se kouknu takhle jo, Já vím, že to bylo nějaký tři stránky dozadu No Protože já jsem jako by zjišťoval a teďka i docela dost lidí vydává právě o tom zákonu kopa Jo a tady by to mělo být Jestli se nepletu Ne, tak ještě jedno dál Jo No, to bylo až nějaký 8 měsíc, ne? Jo, no, když se kouknete, je to takový barevný, jo, jak už tam soukromý. A když na to koukneme, tak jako ve zběhnosti, tak i ona ta aplikace je docela Zdraví z... Zdraví serde, barevná Zdravím vás. U já jsem se Jo, a vy to všechno slyšíte zase dvakrát jako předtím, tak už jsem to napravil. Jo, a ona i ta aplikace je taková docela jako barevná, jak pro děti, možná to uznalo, že to je pro děti, nevím, jo, hlavně ono to bere tak kopa, nebo ten algoritmus teďka, co řeší tu kopu, tak řeší tak jako ty lidi, na co koukají, se koukají na dětské obsahy a pak skočí na to, jak vydělá na internetu, jo, nebo soutěž, protože ano je to klib, to, to soutěž, ale tak soutěž to jako byla teoreticky za ten týden tak samozřejmě na to kliknou a No to tak jako může být jako vyhodnotit, že tam chodí děti. Což mě teda přivádí na druhou věc. Měl bych vyřešit tu kopu. A tu chci řešit tak nějak trošku s váma, když tady na to kouknem. Páč, jako já si nejsem úplně jistý, jako já si nemyslím, že jsem tvůrce, nebo já jsem samou... ne, začneme od začátku. No, protože tam vím, že nějaký videa jsou takový trošku sporný, a nevím, co s ním jako udělat a asi to udělám podle největšího, nejlepšího svědomí a vědomí a s ohledem na to, jak to YouTube bere <laughs> to spíš ale spíš teda chci jako myslet i na ty děti a proto jako to chci udělat tak jako tím způsobem, teda tě těch videí mám tak, hleďte RC auta, nemyslím si, že tam je nic, co by muselo být vysunout pro děti. Jinak on ještě je docela dů, důležitý rozdíl, pokud je to pro více věkových skupin, anebo jestli je to pro širokou, okol, pro široký, pro velkou veřejnost. Jestli je to pro veřejnost, tak tam jsou i děti a má to být označen jako dětský content. Pokud je to pro více věkových skupin, což se cílíte třeba, že chcete... Uh, předškoláky, nebo chcete jakoby třeba nějaký školáky, teenagery a chcete jejich rodiče jako dospělí, tak to už jsou dvě ty skupiny, to je v pohodě ale pokud děláte něco jen tak jako pro široký okolí, nebo pro široký záběr a můžou tam být děti, tak byste to měli označit, jo což je docela hodně důležitý a jeden z dalších fakturů, ještě co chci eh, zmínit, já třeba osobně fakt nevím, kdo na mě to vykouká, jo já vím, že plno lidí jako z mýho okolí, to jsou moje věková skupina, pak spíš jako rodičů věková skupina, pak tady lidi ze Zborová a pár jakoby školaček, jako jo, protože to je od a nebo od tamhle tu takže pár dětí tam možná je, ale ty jsou na, na té hranici teenager a dítě, jo. A já když se kouknu ještě na moje studium, tak mě YouTube nenabízí ani vlastně, kdo na mě kouká, jo. Když kouknu na analytiku, a kouknu se na publikum, tak mi to neřekne. Když to nám za celou dobu, celou dobu trvání YouTube, což je od 2007 dokonce, tak mi to píše, že děti vůbec a spíš předškoláky a spíš ta věková skupina jakoby rodičů. No, no by to mělo být spíš ještě ta skupina. Jo, a já si myslím, že mi teda nejvíc naštěvují tyhle tři skupiny. Proto jako ne, uh, mám nastaveno, že nedělám dětský content, jo, ale uh, jdeme na to, ať to není dlouhý. Takže, RC modely není dětský content. Uh, Ghost Rider bylo to vlastně k nějakému našemu cechu, to si nemyslím, že je dětský content. Co může brát jako dětský content je Club Pingui. A o tom mám docela jako, nevím jak si na to naložit protože tam písnička nehodá uh, Nehoda od Morčat, což je předělávka. Morčata jsou prostá skupina, která rozhodně není pro dětě až od 18. Naštěstí oni tam nemluví. Naštěstí, on tam nemluví zprostě, jako jo, tam jako rád slovo poserou a vůl. Pije, to je vůl, jasně přehrává, Če, cesta už nám nevede, já chci na chleb, a chci chleb a sůl že si chlapy poserou se neperou. Jo, naštěstí tam nic tako vulgárního není, jo. Je to drsnější, jakoby trošku, jo. Samozřejmě není tam pokálí nebo něco takového, ale není to nic, jakoby tak hroznýho. A je to dětská grafika a co si budeme povídat, já jsem to jako na základce dělal do školy. Takže já jsem tam byl zainteresovaný jako dítě, můžou na to koukat, Jo, videoklip Borčata na útěku nehoda, je to tam jako... Hmm, není vhodné... Pro děti... Děti a mladí... Ale to tam nebudu psát, když tam budu psát, že to je... Dětský kontakt, jo, protože... Už to má i dokonce udělaný teda, jo. Nejsou k tomu teda tím pádem komentáře a takové věci... Ale prostě dávám to, že to je učení pro děti přijde mi to, že ta animace, že by by to mohli tak jako vzít, jakoby... A není to nic hroznýho. A klub pingví, ano, ten je pro děti, co si budeme povídat. Že tady tak jako projedu. Kalida, to je uh, od bejvalky pes. Teoreticky ho můžu jako soukromý, protože tam je stížnost na... Protože tam byla Avril a Enya a takovýhle, protože s nám se to strašně líbilo. Ale i včetně to tam nechám, ať to tam jako má. Auta, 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 kočička, tuška, to je tak uchylná blbost, že to je pro děti asi určený, protože blbost pro zasmání, jo, a to bylo prostě no. Kočička, to to, či... tuška, ne, ne, jo, jo, kočička, jo, reklama na Airbank a my jsme z toho byli na střední tak jako úplně vypatlaný. a já jsem říkal, hele, já už z toho úplně šíbu uděláme, prostě, takže kočička, tuška a dali jsme to dokola. Je to určený pro děti. Podle mě to Hans jako pro dospělý není. Jo, uh, auta, náš masopust, auta, auta, to je soukromý, to bylo stejně do školy, takže to je... Uh, Vánoce, to je vlog. Tam, ještě to se nemělo klikat, jo, to je vlog jak jsme je do Hradce a je tam vlastně ta zpívající fontána. Na to je tam udělána ta stížnost, bohužel, tři hoříšky pro pepelku. No, doufám, že teďka mi to nevzalo. <laughs> Takže to si nemyslím, že je pro děti. Tak a to je poslední stránka jo. a takhle já bych se chtěl asi pokračovat ze vším. Zlatá neděle není, nový rok taky není, traktory nejsou pro děti, relí není pro děti Ten Minecraft, s tím mám strach docela, co jsem koukal, tak hra je doporučena myslím že od 17 Někde jsem to hledal, přímo na Mojangu, se můžeme zkusit podívat Minecraft Oficiální síť Můžeme na to ještě v rychlosti jako takhle juknout Nechci a já bych sem chtěl, prosím, komunity, ne support, jasný, support. Uh, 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 a tady chci AGH, když se mi to něco vyhledá. Jo, mojang account under, přes 13 let. Já z toho hodím schválně do češtiny, já bych neříkal blbosti. Uh, uživatele Mojanku do 13 požadavek na platbu kreditní kartou. Jo, kouknem na to. Tam to něco s tím bylo, že on to řeší i tu kopu přímo. A tam píše o tom, že. Požadavek na platbu kreditní. Jako, tam něco píše i o tom, že prostě se to distancuje až že to dává právě až od těch 13. Řeší to tam jako i ten Mojang sám, jako takovej Takže jako já Minecraft beru, že není primárně určen pro děti. Já ten svůj content spíš dělám pro svojí. Já to dělám pro svoji věkovou skupinu. Aspoň tak se to teda snažím dělat. Jo, jsou tam vtipy i pro dospělí, což by už mělo být pro tu vyšší třídu a mělo by to spadat pro více těch uh, tříd. Takže podle mě. Opravdu, to není pro děti, a já jsem si špatný, zapnu špatný internet, tady já, ten chci. Takže Minecraft nebudu dávat pro děti, protože já tam hlavně ty komentáře chci. Jo, mě se jedná o ty komentáře. Já už nebudu vidět, jaké další věci mě je vlastně teďka úplně jedno, ale já tam chci mít ten ty komentáře, ta zpětná vazba je pro mě důležitá. Um, na relax, úvody, taky si myslím, že nejprimárně to rozhodně není pro děti, není to pro děti výstava, vlastně si myslím, že taky nebyla těch modelů 70. let, i když možná, jak to bylo pro těch 70. let, aby to bylo spíš pro ty mladší, aby věděli, jak to bylo, ale i pro ty dospělejší, aby si to připomněli, jo, byly ta autička. Uh, jízda traktoru Minecraft, Bitcoin je schován, Může i odstraněn. Oprava čanku, jo. aby mi to nebylo jakože to je moc dětský, no, jakoby ten ale. Jinak Minecraft, no jako, já si myslím, že já nemám dětský kontakt. Myslím, že Shake and Fidget jsem dal jako Minecraft, jako dětský content. Ale taky nevím, jestli je to úplně dobře, protože i Minecraft jako je to násilná hra. A tady kdo jsem, to není, tady z tohohle není. Ten shake and fidget, tady to nemám nastaven jako že to je pro děti a možná to nastavím. protože tam jako jakoby přímo to mlácení, zabíjení tam jako by není, že tam jakoby vždycky jen ta zbraň a bum, vyhrál, prohrál, zbylo ti tolik a tolik života. A hry tyhle z toho typu hrajou převážně jakoby by dě, dě, děti. I když Pedrovi je dost, Stejkovi je taky jako mě a taky to hraje, ale řekněme, že to je spíš primárně pro děti, ať jako nemám s tím problém já mi to problém. Myslím si, že to to by se mohlo týkat těch pravidel, co tam mají, takže by to ta nemělo teďka naskočit pro děti. Jo, mi to začalo od začátku. Hele, to už je i zveřejněno super. Není, tak já to začnu tady od začátku. Není pro děti, není pro děti. Výzva není pro děti. Minecraft, výlet, poděkování za to 100 odběratelů, Náš první, takže Minecraft. Soutěžní videa, nějaký verze, tady je konečný, soutěžní taky nebylo. Outboxing taky není podle mě pro děti primárně dělaný. Stezka, takže to je výlet, autovlog. Už ti nebudu sloužit, tam jsem říkal, že prostě se mi všechno kazí. Překonávání fobí, taky ne. Já nevím, jestli ochutnávka může být děláno i pro děti, ale podle mě jako je to dělaný já to dělám pro svoji generaci jako sám pro sebe. Takže spíše to o tom, hele, africký ovoce bylo dobrý, ochutnej si ho. A podle mě to může udělat i nějaká maminka, jako se na tom inspirovat. Takže jako já si nemyslím, že to je dělaný primárně pro děti. Lodní modeláři. Nad tím jsem se trošku asi pozastavím páč, a protože tam jakoby učinkují hodně děti. Jo, jsou to převážně děti. a je to spíš pro ty modeláře a pro mě udělaný. Ale na druhou stranu modelářská komunita je hodně ve velkým a tom, co jsou jako závody, jsou tam i dospělí. Tady hodně váhám. Tady mi, když pak můžete do komentářů poradit, hlavně mi poradit, co s tím Minecraftem. Jako já do toho Minecraftu budu teďka všude spát na začátku. Nevím, jestli teďka co bude ve čtvrtek, jestli se mi to povede, ale už to tak vydávám Minecraft, že jo. A <laughs> můžu tam dávat prostě jako animaci, prostě nějaké informace o tom, že tam je násilí, že tam můžou být vtipy pro dospělí a že to není vhodné úplně pro mladiství. Nebo to označovat jako, že to je od 18, což je možná škoda a blbost, ale není to pro děti a, ti, co chodí do školky asi. By se na Minecraft podle mě neměl koukat. Jinak ty lodní modeláři si myslím, že nejsou. Veteráni venku spaní. SkyBlock taky podle mě nevní jako úplně tady je reakce na Pedra, je to nejveřejný, stejně se jenom zhlídnutí, takže jsem to posílal Pedrovi e, Autovlog, Rally taky nebylo podle mě RC Projekt taky není Jak jsem dělal Pliščáka si myslím, že taky že není jako pro děti Myslím si, že to je tak jako pro všechny Expozice, Tilch, Rally Blind Box Blind Box je další věc kterou sám nevím je to vlog je to jako všechny moje vlogy je tam ale hodně dětí i když jako je tam i to, jak jsme tam šli, prošli jsme se koukli jsme se po Praze těch dětí je tedy jako pár a stejně mi došla vlastně kamera takže tady jenom že jsme stali v té frontě takže já si myslím, že tam jako moc dětí jako nenatáčím a že tam jsou youtubeři, jsme se zašli za youtuberama, který jsem stejně jako nechtěl primárně točit, jako šel jsem tam, chtěl jsem se pozdravit s Housem a se Steakem, páče jako sleduju a chtěl jsem sám sebe trošku nějak jako jak jak jsem tam šel v tom tričku k jako takový trošku nejnější plán, <laughs> a ne, jako pokud jsem si s ním jako fajn, stačilo. A takže taky si nemyslím, že to je pro děti, když to tak jako beru sem, jakoby když to beru z tohohle hlediska. I z toho, že tam ty děti moc vevnitř nejsou. Rozhovor s Adamem. Adam je mladší. Adam je mladšího a vám myslím, že i vypadá v tom videu docela ještě mladě. Takže jako jestli, to mám označit, jako Adamovi ten chodí na Gimple. Mysle, doufám, to Adame, když pak, sorry, jestli na to koukáš, ale myslím, že chodíš na Gimpl, <laughs> A prostě jako není dítě, není mu do 13 let, takže jako není potřeba to označovat. Ale když pak upravím uh, lodu z další věci, Vlog, paní venku, Pixar. Uh, Pixar, dokonce tam je nějaká stížnost. Co tam je za stížnost? Jsem tam použil nějakou špatnou hudbu. Jo, to mi hrálo rádio, jasný, protože my jsme si pouštili. Ne, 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 ne já to nechci poslouchat, je to z, ze Strážtů galaxie, vím. Zuzka si chtěla pouštět. Jestli tedy. jenže tady nejsou tolik vidět ty animované postavičky, jako takový. Já si myslím, že to je prostě záznam toho, jak to bylo. Takže myslím, že taky není pro ty Fabia Ufest, taky podle mě jako jsou tam děti v tom, jako byly tam hry, ale není to pro děti. Vohňostroj, Silvestr, hledám střihače. Tady je někde Shaken Fidget určeno pro děti, to už tady mám, to je ten bojový mák. A teď se dostáváme k tomu klasickému určeno pro děti. Takže já to prošel celý, takhle, takhle by byla za mě kopa. Takže mi ještě řekněte, co s tím Minecraftem a případně jak uh, v tu kopu vnímáte vy. Já už jsem se tady rozkecával o tom dost, uh, můžu vkládat videa, doufám, že nedostanu žádný další strike. Jinak bych asi s tím YouTubem asi už skončil, nevím. Takže jo, já vám děkuji teda, že jste na mě koukli, uh, doufám, že jsem se tady moc jako nerozkecával a že vás to tolik nenudilo, ale chtěl jsem se z tohohle trošku vykecat a já si myslím, že asi by to by mohli ukončit, já to tady takhle hezky přepnu a jak jsem začal, tak je končím, takže doufám, že jste s tou Doufám, že se vám video líbilo, doufám, že vám to moc nevadilo, že teďka nic nevycházelo, ale opravdu to nešlo. Teďka já tam budu dávat ještě vohňostroj, vlog, co jsme dělali jakoby na Silvestra, jo, takže jak jsme hráli hry a takovéhle věci. A to všechno už mělo být minulý týden, jo, prostě. Teď mi to trošku štve, že to je všechno posunutý. Minecraft jsem chtěl upozadit, ale teďka už mi to docela chybí, že jsem dlouho nehrál, tak tam ten Minecraft asi dám, takže chci ty včely taky pořešit. A je to hodně, takže teďka bude třeba vycházet i, i tři videa týdně, i když možná... Mono, teď jak jsem marodil týden, takže zase jsem nemohl pořádně ven, takže já jsem si aspoň tady trošku pouklízet a jako mohl jsem se odpočinout. A nenatáčel jsem nic novýho, takže akorát tohle video je takový nový, takže v pondělí vyjde takovýhle informačka. Tak jo lidi, já ještě jednou díky a u dalších videí zatím čau čau.